Два страны. Скажи, парни. Trátu, už se blížej ke mně, jdu stranou dírkem. A to je jiné, to bylo hokus! Tváří se, jako kdyby to bylo tak 15 stupňů ta voda. A po neber, ne, pozor, tady pozor, to se trošku kterou zamaté, ještě do cíle. Hotejlalo! Ježiši, kristový, dále mě, hrůza kraně! Závod na trati, už tu máme modrou drahou vězírku. Krásný
Jestem i para, jestem i para, jejda, není to strejda, je to planet. Děkuji a uděláme do Zírku. A to doslova, krásný znak, to je pár. Počkej, to dojedeš, pojď, slávej pod postel. Pojďte pod postel, lepí kouče. A pojď do cíle. Petr už je přede Zírkem. A to je, a teď ten... Martin už je do Zírku, je to vše krásné. A 60. To bylo pěkný, škoda. Tenis. Takže už takhle jsme trošku probrali, 60. Tak zvané Zírko. No, to bylo ostrý. No, pojď. Jo, už máme Nezírku! Teď je taky kouříček a druhý Nezírku! Pozor! Natahuje se, to bude ještě nervá do cíle, uvidíme, jak je nevrát Nezírku. To bylo a Nezírka! Pozor! Už se to! Já nevím Nezírku! Jirka taky ve Zírku, ale už nevím Zírku, ale že Zírku! Jirka zpání Váleš upadne! Padne pro Tomáše, Tomáš je Zírku, přejíždí tak! Já to se řídí já! Jirka už přejíždí, je Zírku, už je ve Zírka! Ono má na Zírku ze Zírka! A Viktor se řídí ke Zírku, ne? Viktor tam hoří, že je blízké, za ním daleko v cestě, uvidíme, dopadne jezero. Vodka bez problémů, tam já za ním, že ho řád bez konkurenta, to dopadne. Ne, prce, jak to zvládne. Z problémů a další pár Tomáše, měli Petra, už máme jezírko. Tuto si vrůjí, ještě jim se dobře to zvládne. Tomáš, Už zatáhaj. Už krásná hodnika. Už jim to vidíte. To byl téměř průjezd. A tam došlo na opusení trati, vyžitý dráze. Roman, krásný sáčičko ze zlavu, to bylo famozní. A taky ne. Zatím vypadá, že to trošičku rozdejkává. Natáme dojde do cíle. Není moc velká rychlost, tu ne. Tohle nepříjemný pád po tom skoku, doufám, že je pořád pojštlavě Zírka. A v něj 1.52 a 2 je tedy Zírka, jak se s tím popere. Trošičku s problémama, zvládla to uvidíme, si vejde bez problémů. Do cíle Monika je Zírku a přejíždí. Zvára je Zírku, Hanka taky, Hanka vše. Žudí rád na mě, Viktor, modrý rád Zemínek. Jak to pane, že Zírka je dobře, ty Viktor chce. Uvidíme, kdo tam je Zírko. Je to Ale to byl ten nejvící pán od Petra, Patryku Český Olejší. Yeah!
dai mormoro fuori a suonare per più di uccidere perché che ti stai ora su di casa e vedrai a vice mo di casa e tu non ti andrò uscire a posto mettere più di circo a te e a te o te c'è di capita Somo Irku, tai e circo e ahora mama Eto ni ke padu, prvni visto Irki ke slika Ascolta, il mio nome è Il nome è il professor Zell Io ti sei cedo in finale, budesh Ina to marciale, viene poi 5 minuti parte. Noi finalista proprio, finalista. Pescare. Je to famosi dai do sujeta. A už pale, je to famosi kraj. To muzika motužila to opravdu. A přepalo krásně dírko a už leze ven na teďkej kranu. Samozí to dírko. Tam startovní číslo. Zahodí ruky, zahodí ruky. To bylo pohle. Jestli to nějak dopadne, ten náhle, dopadne to nezáda. A furt má lano záchranný, ale to je krásný sportovní gest. A jsou cíli.